Ahoj děti, dnes se pustíme do strany nadepsané a pozor, máme tu opět nové písmeno. My umíme objevovat nová písmena, vezmeme si materiál, poznáváme abecedu, výborně, a už si berete dvě pastelky, jednou pastelkou budete vymalovávat políčka s prázdnou, ano, hvězdičkou a Druhá s plnou. Výborně. Přerušte video, objevujte, vraťte se a porovnáme řešení a ještě budeme pokračovat dalšími interaktivními cvičeními. Vymalováváte? Tak, děkuji. Tak já si na ten první obrázek, protože já tady takhle už něco tuším, jako kdyby tam byl oříšek. Je moje předtucha správná? Výborně, ještě, že jsem zvolil hnědou pastelku. Je to krásný oříšek, takže já se zaposlouchám do slova oříšek nebo ořech. Na, na začátku tam slyším O. Takže tady by se mě mělo objevit to písmeno, které hledáme. Jo, je to tak? Ano, O. Takže jsme objevili. Co je to nové písmeno? O. A já mohu přečíst na stránky O prázdný kruh. A budeme pokračovat. Co ještě začíná na O? Tak budu odkrývat políčka. Tohle je jednoduché, že jo? A uh -huh. no, už to slyším. Tak to stačí. Je to oko. Tak další... Věc na O, co to bude. A tady. A tady taky nic. Je tam vůbec nějaký obraz? Hele, je. Tak já to mám takhle z druhé strany. Chytrý, jasný. Ano, děkuji. Okno, okno. Fajn. Tak a ještě jeden obrázek. Tak to teda nevím. Tady. Hele, má to nohy a ještě a tohle by, přední a zadní nohy je to na O a je no jasný je to ano ovce tak fajn, takže to bylo oko, okno, ovce no a na konci videa si vezměte stavebnici Roto ABC připravte si tyhle díly no, takové okay. C, tadyhle čtyřkový pásky, no, čtyři šroubky, čtyři matičky. Tak a postavíte takhle písmeno O. Pokud nemáte tuto stavebnici, určitě to zvládnete z jiné. Výborně, takže jsme si představili nové písmeno O.